Vávra. Já bych to měl. Současně asi. Když se většinou v monterkách, je nás málo, tak musí běhat. Mě fa- Slávy je zladu, že nikdo nefandí, ne? Tamhle Číňan, no. Ježiši Krista. Ty tě rozhodil. Víš, že, ví, že si té boty zasloužil. Jo, ta odbyl syrový játra. Já to přežil, znám to přežil, nejvo.
Znáš ty 2 metry. Hezky zobí. Ty vole, na co říkáš? Napíšu to Karlovi do análu. No. Tak to chci vědět, jak mu tam máš spát tu propisku. Chtěl moc, pardon. Hezky jedinu, pro. Ty vole, to není možný. Jele! To nejde, vole. Já jdu venčem, vole, nebo mi jechat dáme, vole. Pojď nahrávat, teď nikdo to nejde. Dobrý, dobře. Nevím, furt. Thank you.
běhat. Pardon. To musím začít běhat. Sorry. Jsem čurán. To vypadá balon do půlky hřiště, to je tím hodinu. Já bych kluka nemáte. Dej to boda, ale mě to nebaví tady u toho stát. Bylo těžký dané, to bylo teda Davide do pásky. A budeme psát papíry na středu do časoly. A budeme psát papíry do časoly. Na zápase to podepíšeme. Pojdu. Taky běží po koupě. Ty jsi si říkal, co si nevšiml. Ale oblouk tam byl. No, oblouk tam byl. Vangy myslí, že si společí, když jsi chtěl teba neměl.